Takže já vás vítám lidi u dnešního videa, dneska jdeme hrát 5 Brawl Stars. A lidi na férovku. Celkem mě v poslední době štve, že spíš se vyloženě koukat na ty shorty než na videa. Tak jakože je to radikální řešení, do kterého se moc nechce. Dneska samozřejmě budeme hrát za... Dáme si lolu, zkusíme 400. Ale nebudeme okecávat a budeme hrát, ale pokud se ještě chvíli na ty videa nikdo vyloženě nebude dívat, tak si možná řeknete, no tak někdo se dívá na videa, tak jasně, že začne natáčet to shorty, když ty mají aspoň úspěch. Ale shorty. Ano, přijdu o spoustu odběratelů, přijdu o zhlédnutí, nebudu mít tolik odběratelů, ano. Já s tímhle vším počítám. Chápu, že jste vytočení, ale já to dělám pro sebe. Ty shorty nebudou tak často, max jednou týdně. A no dobře, nebudu říkat max jednou týdně. To víckrát určitě budou týdně. Ale prostě už nebudou... Hej mi ten prank, tak sere. Už nebudou tak často. Proč chcete? Čus. Čus bus. Ale řeknu ti jednou, čus bus. Kamo ne, on mi taklou. Ty vole, ten prank je otravný. No, tak to prostě bude. Nebo jsem přemýšlel nad tím, že přestanu úplně vydávat shorty. A to je zase řešení, do kterého jsem moc nechtěl. Že jako shorty byly jediný důvod, proč jsem posledně prorazil. Prostě jakož byly jednoduchý na udělání, zabrali pár minut max. Říkám pár minut, vy si řeknete, že to je pár vteřin, ale musíte tam brát potaz to render. Tak potom Dynamite. No to je vám takhle GG. Počítám s tím, že by se mi tu povedl nějaký extra velký zázrak. No co říkám. No ty krávo. Já vydávám spíš hrozně narychlo. Prostě mám čas, tak jsem si řekl, že se vydám nějaký to videjko a bohužel. A to sice tak, ale úplně přestanu vydávat shorty. To bylo ta řešení, kterým co přemýšlel. Vy si říkáte, no nevokicávej tady, ale s váma se nepotřebuji promluvit kvůli tomu. Možná něco... Dobrý. Možná něco jiného než Game Grab dám tria. Takže shorty budou méně častý, nebude z každého videa jeden short. Což mě to neskutečně zabíjí, když prostě vidím, že video má 0 zhlédnutí, short má 2600. Tak já si říkám, proč vydávám videa? Ty stejně nemají zhlédnutí a nikdo je nesleduje. Ano, řeknu to podruhé, vy se řeknete, ať začnu víc vydávat shorty, ne, začnu víc vydávat další videa. Ať prostě si moje ať si vy, vlastně 400 lidí, což jakože nechápu, že vlastně 400, jsem za to neskutečně rád. Takže prostě, proč? Že prostě, ta nejhorší, co bych mohl, že většina youtuberů v mé situaci by spíš udělala to, že by šla natáčet shorty, že prostě stejně mají shlédnutí a td. Jenže já ne. Já prostě budu vydávat další videa. Mina, mega, ne. Byl problémky. Protože si, no, to mám coiny. Co Burka dělá? No moving challenge? A tak už moving challenge. A vypadalo to hodně divně. Burka hrál no moving challenge s Minou. Tam chcípl, jo, tam Mina chcípla, paráda. Dobrý, já jsem mrtvej. Kde je ta Macy? Co tam děláte, bobo? No ty kráso. To bylo hodně složitý zatím. Ale pokud ten art není kaput, už je, tak tu lolu chápu. Sorry lolu, ale naopak tě chápu. To se mi zdalo divný. To se mi hnedka zdalo divný.
Prostě tak čistka uprostřed něčeho se řekl, no, free česka. Jenže s tím, jak víte, jak lidi rádi dělají pastičky na blbečky, tak já jsem to začal točit. Jo, tady byla ta mega vlastně. Teď jsem mi říkal, že ta mega tam bude. Dobrý, Megadeth. A to je vin. Jají. Takže tak. A teďka dáme krátký edit a až budu mít 320 pohárků, tak se vrátíme. Lidi, musím se vás s něčím svěřit, teď jsem uprostřed asi nevím kolikatý hry. A mě jako došlo, že tam mám rozdělanou challenge na penny. To bylo jen tak, že ohledně toho, proč jsem nevydal challenge na penny. S tím 1000 trofy na penny. Tak lidi, po krátkém střelu jsme zpátky, už máme 320 trofy. Tady to Mindy na výlovla, tak já taky. Jsem rád. A nevím, jak to mám zreagovat. No to už z té penny. To, jak mám mohlo dojít do té stejné hry. Vyhrál jsem jich trochu, bať jsem celkem propadal. Ojku, nevím, jak to vyřeším tu penny, no tak asi to nevydám, že jo. A teď, když už jsem v 6. minutě, tak logicky, že to vydám. Nevím. Ale když tak můžete napsat do komentářů z tohle videa, by the way. Short ještě udělám, ale už to pomalu budu ukončovat. No. To je fakt nejlepší hra na natočení, fakt. První hra, co zapnu video. Myslím, že předtím dařilo, jo? Měl jsem tam nějaký, asi... Já jsem dal jenom kecám, nepropadával jsem, měl jsem to 2 vinu, ale tak nechci. Prostě to má 10 minut jenom. Tam se mi dařilo, dostal jsem dobrý borce. To bylo možná tím. Teď zapnu natáčení, první hra. Hnedka prohrajem, 4. místo. Ty vole, double spike! Ty vole, že mi to napadlo jít na spike, na blízko na spike. Ty vole, to je debil. Bude doslova já. Budu dát úplně tu stejnou zračku jak já. Ty vole, win streak, hurá. Pardon, že nadávám, ale... Myslím to tak. Nevím, jak to mám jinak říct. Jakože... Možná, že hodně složitý. Ano, ještě hledám... Mně se říkal video každý den a to mě neskutečně zabíjelo. Takže ještě vydávám videa jakž takže prostě nevím. A myšmaš. A absolutně nevím, jak to mám v plánu vyřešit. Tak často budu vydávat, že nemůžu jen tak si vydat videa, musím v tom mít nějaký systém. Abych mohl žít jako člověk. Ty vole, mě že mi v pondělí píše pololetku, že? Z češtiny, já začnu smučit. No nic, hej, jo, jsem Pavru, celou hru jsem nic nedělal. Aspoň zabrčíme, víš co? Jsem celou hru nic neudělal. Teďka tady dám finální kill. Mám 1-0, že? No co říkám, 5000 damage. Já jsem prostě sbíral po mapě čestky. Asi uvidím, doufám, že ta hra bude výhra. Poslední a... Takhle bych to zakončil, no? Dvouma aspoň questama, aspoň víme, co budeme mít za short. Pokud ovšem vyhraju a dám aspoň trošku linku damage. Mega Chester Kid v jednom týmu, jste se posrali, ne ty vole? Posrali, vole, Mega Chester a Kid v jednom týmu, ty vole, co to je za tým, kurva? Tam se dělí Chestera, Megu, teď už čekáme než... Jsem mrtvej. A bro, tady fajn... To je debil. No nic, tak to natáhneme trošku přes 10, no. Tak jo, tam natáhneme to trošku. Minutku 2 přes 10.
Dobrý, zabito, v klidu. No mi řeknu, ještě fíknes tam něco. Třeba aby ten klonek by začal. No GG, jsem nestihl. Ten srčí s námi, že? Jo. Jo, mě i takhle ten píř dokáže zabít. Tohle. Double trouble, dvojité traple. Pojď sem ty klone vylízanej. Pardon. Ty jdeš, bro. No, chci protože ten píř. Yes! Ten klon mu zabil! Já jsem teďka toho klona tam tak na vrchu viděl, tak mě to napadlo to udělat. A ono mi to vyšlo, no tak to ne, no, ale tak to by mě nikdy nepadlo. Dobrý, tak. To vytrfí. Dobrý, nestihnu, dali jsme to, škoda. Aha, to nebyl star drop, tak. Zatím čau.